Je tady pan Hodvárka, je dobrý večer, pane Hodvárko. Vidím, že se máte dobře, ptát se ani nemusím. No. Tak se tady podíváme, co nám tady naskočí, už to tam máme. Policie 10 let hledala muže z Vysočiny, normálně chodil do práce. To je zřejmě něco, s čím nepočítali. Mysleli, že se skrývá. Tady tohle z křížovky, prosím vás, a tady je tvor pijící krev a je tam vyplněno žena. Ale pasuje to. Tady je, právě jsem ukončila 5letý vztah. Jsi v pohodě? Jsem v pohodě, nebyl to můj vztah. To je taky dobrý. A tohleto, Martin, dobrý den, prosím vás, všimněte si ty gramatiky. Podle mě si nikdo 4 byty najednou nekoupí, tak nechápu, proč děláte akci 3+1. V dnešní době je problém sehnat jediný byt, natož 3+1. Zamyslete se nad sebou. To zamyslete má pro jistotu s měkkým i. No, tohle to už nedáme, tohle taky ne, tohle už nedáme. To stačí, to bylo pro dnešek všechno.